Tak, prosím vás, je tady pan Odvárka. Je, tak jsme kompletní. Prodám tohle výborné inzerát, si všimněte. Prodám Maserati, Indy, ten typ, po kompletní renovaci přihlášen na běžných značkách za 2 miliony 290 tisíc, případně vyměním za menší vesnici v okolí Brna nebo jinde v Maďarsku. Nebo jinde v Maďarsku, je výborné. No, ne, žádný posmívání Brno, no. Medvěd demoloval interiéry aut, dopadli ho, když se omylem zamkla a usnul. Taky pozoruhodný. A tady žena tvrdí, že plenky by se měly přebalovat pouze se souhlasem miminka. Chceš to vyměnit? Chceš vyměnit? Jako, jak to dítě mi to řekne? A tohle taky dobrý. Nedělá někdo u internetu? Děkuji. Tak to by stačilo.